Přivítejte Honzaho! A proti němu nenastoupí nikdo jiný než další rozličák, náš borec, který se věnoval jeden celý rok v Krachmaze, to jsou jeho asi nejlepší zkušenosti. Nejedná se o nikoho jiného než o Adama Bobonek Zemánka! Hudbaní? Co je? Jakou hvězdu a... Borci, podejte si ruce, jenom stručně pravidla, nesmí se žádné údery, nesmí se žádné popásovky, nesmí se týkat zakoup, nesmí se vypíkávat oči, samozřejmě tak dále, vy to asi znáte. A jinak, myslím, že je časem říct, přistupme k boji! Pojďme, podpořme! Jo, mám. Dělej, drž ho. Ano, máme to prvního vítěze! Adam Zemánek! Pro ty, komu se